Tak, já ti podržím. Počuji na půdu, jo? Jo. Vítězství 5-0 na Slovenské po strašně dlouhé době. Jak se rodilo to vítězství? Bylo to náročné? To jako ze začátku hodně. Nejdřív nás tlačili, pak jsme tu hru docela otočili, bych řekl, a od toho prvního a druhého gólu jsme byli jasně lepší a pak jsme je přehráli. Většinu gólu jste dali z předbrankovního prostoru, rozhod právě ten důraz? To jo, no jo, určitě. Jako všechny jsme dali, že jo, takže v tom důraze to bylo určitě. Ty jsi dal dvě branky, takže maximální spokojenost, ne? Tak určitě, no ale tak vždycky je co zlepšovat, že jo. Na co byste se měli zaměřit do příští zápasu, když jste vyhráli vysoko? Na přesilové hry, ty nám ještě moc jako najdou. A jinak bych řekl, že to je v pořádku všechno. Máš velkou podporu z hostivaře, co by si zkázal klukům tam u vás doma, za velkou louží? Hele, borci, hlavně je bejte. Díky a neřeš to. A ještě prosím tě, uděláme do hostivaře. Tohle stáhneme do. Takže spokojeno. Určitě.